Ahoj, David, EU Runner. Tak dneska se spolu podíváme na sportovní hodinky Garmin Enduro 3. Endura jsem nikdy neskoušel, vlastně já jsem předtím hodně často nosil Fénixy, takže jsem měl modelovou řadu 6, 7, 8, 8 jsem taky testoval. No ale Endura vyšly společně s 8 a samozřejmě, když jsem četl ty recenze, tak jsem si říkal, že si je určitě chci vyzkoušet. Musím říct, že jsem z nich byl hodně překvapený, ale k tomu se určitě ještě dostaneme. Takže testoval jsem je 14 dní, zkoušel jsem spoustu aktivit s nima. Pojďme na to. Tak, pojďme se nejprve zaměřit na design. Když se na ty hodinky podíváte, tak to jsou typické sportovní hodinky, to znamená, má to ten rukopis Garminu a když půjdete po ulici, někdo se vám podívá na ruku, tak vidí, že jste sportovci, že prostě máte sportovní hodinky, ale na tom designu se některé věci změnily. Za prvý je tady užší luneta, ta luneta je z titanu a je tam safírový sklíčko, samozřejmě to znamená, že ten vršek je odolný vůči poškrábání, ale díky té užší lunetě se tam potom vešel širší solární pásek po celém obvodu, takže teďka líp využívá sluníčko, co je velká změna, myslím si, oproti jiným hodinkám a oproti předchozím Endurům je, že zezadu vlastně celé to tělo je z plastu. A tady zezadu bývá vždycky taková destička, že vlastně ten spodek je z kovu, tentokrát je to celý z plastu a ten senzor je zasazený do plastového lůžka, myslím si, že to tam vidět. Pozitivní na tom je, že ty hodinky jsou o hodně lehčí díky tomu. To, co může být negativní, někdo je zvyklý na ten kov, prostě připadá mu to takový laciný, že vlastně to tělo je z plastu, ale to záleží na osobních preferencích. Samozřejmě tady nechybí baterka, jako u všech Garminu od 7ček vejš, to znamená nebo 7X Pro. Kromě toho, oproti osmičkám třeba, když se podíváte na osmičky, tak osmičky mají trošku jiný design tlačítek, mají nepropustní tlačítka, aby se s těma hodinkama dala potápět. Tady s těma hodinkama se nedá potápět, ale pořád vydrží slušných 10 atmosfér, takže se s nima můžete ponořit pod vodu, dejme tomu do 100 metrů a mělo by to být v pohodě. Asi bych to neskoušel do 100 metrů, ale mělo by to být v pohodě. No a nemá taky mikrofon a speaker, což mají osmičky, to znamená, že s osmičkami můžete telefonovat, tady s těma hodinkama nemůžete telefonovat, nemůžete dávat hlasové příkazy. Ale jinak je to hodně podobný jako osmičky Soláry třeba. Garmin Enduro 3 jsou o trošku širší než standardní hodinky od Garminu. Dejme tomu, když to porovnáme s osmičkama, tak jsou zhruba o milimetr širší, o milimetr tlustší. Když tady k ním přidám svoje Garmin Fenix 7X Pro, tak je vidět, že prostě ta hmota je tam trošku větší. Je to zřejmě kvůli baterce, protože ty Enduro mají neskutečnou výdrž. Jo. Z hlediska pohodlí tyhle hodinky jsou neskutečně pohodlné. A může za to několik věcí. Za prvý je to váha, tyhle hodinky jsou zhruba o 10 gramů lehčí než předchozí modely a opravdu to na té ruce poznáte. Když si nasadím svoje starší hodinky, anebo tyhle, tak je to poznat. Tyhle jsou lehoučky příjemný. Jo, potom je tam tady ten nylonový pásek, který obecně mi sedí víc než ten silikonový. To je asi otázka preference, každý to máme trošku jinak. A třetí věc, která hodně zvyšuje moje uživatelské jakoby pohodlí, je, že ten displej je o hodně čitelnější. A to je způsobeno třema věcma. Není tam ten power glass, který dřív sbíral vlastně sluneční energii, ale zároveň zhoršoval propustnost toho displeje, takže to je první věc, která tam chybí, nebo která zlepšuje tu čitelnost. Druhá věc, která zlepšuje čitelnost, je lepší podsvícení těch hodinek. Samozřejmě je to pořád translektivní displej, to znamená, když máte AMOLED displej, tak ty jsou pořád ještě čitelnější, ale tady je to dostatečný. No a třetí věc, která je důležitá, je tam už jiný software a díky tomu jinému softwaru jsou tam lepší fonty, užší, takže kdykoliv s těma běžíte nebo prostě děláte nějakou aktivitu, tak fakt dokážete ty fonty nebo ty číslice přečíst daleko líp. Když se bavíme o softwaru, tak software sdílej v podstatě s Garmin Fenix 8, je to ten nový software, takže samozřejmě má nějaké svoje porodní bolesti, ale má tam i pěkné věci. Líbí se mi, že tam přibyly cvičení, takže když cvičím nějaký cviky, tak mi navádí, vyloženě panáček mi ukazuje, jak mám cvičit, to je super. Líbí se mi, že třeba můžu seskupit aktivity do jedné složky a ty, které nepoužívám, nebo ty, které používám méně často. Hrozně moc se mi líbí zamykání displeje, to je super feature. Když běžím, tak se mi automaticky zamkne displej a já vlastně jenom přetažením prstu po tom displeji ten displej odemknu a můžu si tam dělat, co potřebuju. To je výborný. Jo, říkal jsem, má to spoustu porodních bolestí, takže třeba sami se často přepínají do angličtiny, některé věci zůstávají nepřeložené z angličtiny do češtiny. Když jsem třeba s osmičkama si zdřímnul, tak mi tvrdili, že jsem spal milion hodin. Jo, takže takovýhle prostě nesmysly, ale to oni doladí. To je prostě vždycky, když se něco dělá nově, tak prostě tam jsou nějaký bugy a to se postupně ztratí. Takže z hlediska softwaru, já nevím, o kolik je to lepší než ten předchozí software, ale možná nějaký vylepšení tam jsou, k nějakému zlepšení došlo. Ještě k tomu uživatelskému rozhraní, já už jsem říkal, že ty hodinky jsou čitelnější, protože mají lepší fonty. Kromě toho se tam dá zvětšovat, zmenšovat písmo přesně tak, jak potřebuju, což pro mě, pro člověka s horším zrakem je super. Takže to se mi samozřejmě líbí. K
Krátká reklamní vsuvka. Někteří z vás možná víte, že jsem sportovní psycholog, ale dneska jsem vám chtěl říct, že se nezabývám jenom sportovcema, který mají nějaký problémy. Dejme tomu, ať už je to nervozita při závodě nebo před závodem, nebo nějaký špatný psychický nastavení. Hodně často pracuju taky se sportovcema, který se připravují na nějaký důležitý závod, mistrovství světa, olympiáda nebo něco podobného, který je třeba až za rok. Jo, a teďka si vemte, že ty sportovci rok trénujou, snaží se makat na maximum a pak mají 40 minut na to, aby zúročili celý ten rok tréninku. To bývá hrozně psychicky náročný. Takže pomáhám sportovcům se připravovat i psychicky, aby v tom momentě toho závodu ze sebe vydali to nejlepší. Každopádně, jestli někdy budete potřebovat pomoc sportovního psychologa, neváhejte se na mě obrátit. Konec reklamy. Z hlediska naměřených dat Garmin Enduro 3 má stejný senzor Elevate 5, jako mají 7 Pro řady nebo 8-čkový řady, takže tam se nějaký velký překvapení nekoná, ty hodinky měří podobně, hodně podobně. Jediný rozdíl jsem si všimnul, když jsem měl na horském kole, hodně to třepalo, tak se mi ty hodinky 7X Pro a Enduro 3 se mi rozcházely zhruba o 10 tepů, 10-15 tepů za minutu, což už je celkem dost. A podle mě je to daný tím, říkám, nemám to vědecky podložený, ale podle mě je to daný tím, že ty Endura se méně třepou na té ruce, to znamená, jsou stabilněji, pevněji na tom zápěstí a tím pádem měří líp. Ale je to jen můj názor, nevím, jestli to tak je ve skutečnosti. Jinak, co se týče dalších naměřených dat, ať už je to třeba délka spánku, variabilita srdečního tepu nebo další hodnoty, všechno to je shodný nebo hodně podobný. Jo. Takže si myslím, že to měří přesně, měří to dobře. Přesnost GPS, taky žádný větší překvapení, oboje ty hodinky měří v podstatě shodně nebo velice podobně, na 10 kilometrech se mi to rozcházelo v řádově desítkách metrů, což je nic, ať už to byly různý aktivity, jízda na kole, běh, jo, takže myslím si, že to měří hodně podobně a z hlediska načítání GPSky, tak většinou vylezu před barák a do 10 sekund se mi načte GPS a do 10-15 sekund. Když je to nějaký horší, dejme tomu zástavba nebo hustý les, tak se to načítá 20-30 sekund, ale pořád je to v pohodě, není to nic hroznýho, netrvá to nějak dlouho, takže GPSka za mě dobrý. Výdrž baterie je něco, co mě naprosto dostalo a co podle mě je důvod, proč si ty hodinky koupit. Jo, ty hodinky s režimem GPS, to znamená v aktivitě, vydrží 120 hodin bez sluníčka. Ve chvíli, když se zasvítí sluníčko, říkali jsme si, že je tam širší ten solární pásek a tím pádem líp využívá energie ze slunce, takže v tu chvíli vydrží v aktivitě 320 hodin, což už je skoro 14 dní. A to jsou prostě expediční hodinky, to je vynikající tady, to se mi hrozně líbí. Jo, dokonce i v tom testu, když si chcete otestovat výdrž, zapnete si navigační displej a děláte aktivitu s navigačním displejem, jo, protože ten žere nejvíc energie, díky tomu, že se neustále ta mapa překresluje, neustále se vám otáčí a mění se, tak to je vlastně největší jakoby test na výdrž baterky a i v tomhle v režimu GPS vydrží 60 hodin neskutečných, to je strašně moc. Takže to je podle mě důvod, proč si ty hodinky koupit. Vydrží neskutečně dlouho. Další věc, která by mě přesvědčila pro nákup hodinek Garmin Enduro 3, je cena. Ty hodinky pořídíte za 22 500, což není málo, ale na druhou stranu za to, co nabízejí, to není ani nějak moc. A když to porovnáte s hodinkama Fenix 8, které jsou v podstatě téměř shodný nebo skoro podobný, dejme tomu, když vezmeme tu největší verzi 51 mm s AMOLED displejem, tak ta stojí 32 500 korun a za těch 32 500 korun dostáváte lepší displej, i když to je sporný, já mám třeba radši translektivní displej než AMOLED displej. Dobře, dostáváte jiný displej, dostáváte navíc možnost telefonování, ale jenom když máte telefon někde v kapse nebo poblíž, jinak to telefonovat neumí, samozřejmě nemá to vlastní simku, a dostáváte navíc možnost potápění, jo, což já vůbec nevyužiju. Ale naopak u těch Endur máte neskutečně výkonnou baterku a jsou prostě uspůsobený, já z pohledu běžce nebo ultraběžce, prostě jsou přesně pro mě, pro nějaký expedice, kdy se vůbec nemusím starat o to, jestli budu nabíjet baterku nebo nebudu nabíjet baterku, prostě ty hodinky vydrží cokoliv a pro mě splňují všechny parametry, které potřebuju. Takže za sebe ty hodinky doporučuji, fakt se mi hodně líbí, jsem z nich nadšenej. Kdybych si teďka nekoupil ty Garmin 7X Pro před 3-4 měsícema, tak asi jednoznačně půjdu do těch Endur. Samozřejmě by se o těch hodinkách dalo vykládat ještě dalších půl hodiny, ale asi by vás to nudilo. Takže jestli máte nějaké dotazy nebo připomínky, napište mi to do komentářů, pokusím se na to zareagovat. Nevím, kolik vás bude, ale budu se snažit prostě vám odpovědět. Každopádně, jestli se vám videa líbí, nezapomeňte dát lajka, odebírat můj kanál a na viděnou nějaký dalšího videa. Takže do té doby, ahoj!